Pavel Vavris je akademický malíř, který se narodil na Slovácku. V současné době žije a tvoří především v Praze, kde má galerii. Unikátní díla ale opět přivezl i do Zlína. Tentokrát zdobí chodby sídla Zlínského kraje obrazy spojené s výročím československého státu. Jsou tady obrazy částečně legionářů, některých těch nejznámějších, pak politiků. Pak jsou tady obrázky, které dokreslují takovou tu dobu vzniku republiky, takové to nadšení, očekávání, i potom ten zmar a zklamání. Autor dal výstavě název Česká paměť. Jde o jeden z cyklů, kterým se Pavel Vavris věnuje už několik let. Díla zobrazují události, které psaly dějiny českého státu od samého počátku. Nechybí zde hrdinové, ke kterým chová autor velký obdiv. Můj nejoblíbenější obraz legionář je generál Josef Šnejdárek. On byl takový kruťas, on říkal o sobě, já jsem voják, jsem bojovník, jsem krutý, jsem voják a miluji svou vlast. A to se mě hrozně líbí. Autor zapůjčil do sídla Zlínského kraje celkem 38 pláten. Vernisáž výstavy těchto děl oficiálně zahájila oslavistého výročí založení československého státu. Každý návštěvník si zde určitě najde to, na co vzpomíná, ať už je to věc příjemná nebo věc těžší, protože 100 let republiky je dlouhá doba a i my jsme součástí této republiky a zažili jsme spoustu krásného, ale některé momenty byly obtížné. Takže myslím si, že každý návštěvník, který si projde naši výstavu a bude mít na ní trochu času, tak odejde vnitřně obohacený. Výstava bude k vidění ve 14. etáži Baťova mrakodrapu do 28. února. Prohlédnout si je může kdokoliv, každý všední den v rámci pracovní doby krajského úřadu.